posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači. Dnes máme 16. března 2021 a já vás vítám u zpráv. V první části si dáme několik informací z domova i ze zahraničí, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Whitingerové a nakonec si zaplaveme v protiproudu. Jak vysoko by se vznášela Adamová Pekarová, kdyby blbost nadnášela až vzhůru ke hvězdám, anebo naopak, dá se klesnout ještě níž? Lidi popudil příspěvek Pekarové o autonomním protektorátu Čechy a Morava. Příspěvek je ze Sputniku. Lidé si včera připomněli začátek okupace ČSR nacisty, jejímž důsledku byly v zemi zavírány školy, lidé odvlékáni na nucené práce nebo popravováni. Šéfka TOP 09 Markéta Pekarová Adamová u této příležitosti v uvozovkách vynikla svými znalostmi dějin a současnosti, dodá tímto krokem body své straně. Toť otázka. Před 82 lety začali nacisté s okupací Čech, Moravy a Slezska a byl zřízen autonomní protektorát Čechy a Morava. Temná stránka našich dějin, která zničila život mnoha občanů, zatímco za tuto okupaci proběhla omluva a pokání. Jiní okupanti i dnes otevřeně vyhrožují. Nezapomeňme, napsala na twitterovém profilu předsedkyně TOP 09. Těchto pár vět političky však stačilo, aby se zvedla vlna nesouhlasu a pobouření. To je fascinující neznalost historických reálií. Jestli protektorát něco byl, rozhodně ne autonomní. Šlo fakticky jen o propagandistické tvrzení německé okupační zvůle, které mělo zastřít stav bezpráví. Takzvaná vláda protektorátu byla podřízena úřadu říšského protektora a podobně smetl šéfku TOP 09 hradní mluvčí Jiří Ovčáček. Spousta uživatelů sociálních sítí se nezdržela sarkazmu. Autonomní protektorát, to je do soutěže o Orwellovu cenu, nebo co, dotazuje se mimo jiné Pavel Kohout. Takže vážení, jenom zajímavost ze Sputniku a jdeme dál. V dalším příspěvku se podíváme na otevřený dopis lékařů a vědců Evropskému regulačnímu úřadu. Odstraňte problémy s bezpečností vakcín COVID nebo zastavte očkování. Příspěvek je z portálu Pokec24. Existují vážné obavy, že schválení vakcín COVID-19 agenturou EMA bylo předčasné. Otevřený dopis lékařů a vědců adresovaný Evropské agentuře pro léčivé přípravky, tedy EMA, týkající se obav o bezpečnost vakcín COVID-19. Existují vážné obavy, že agenturní schválení vakcín bylo předčasné. Tým vědců a lékařů zveřejnil otevřený dopis, ve kterém vyzval Evropskou agenturu pro léčivé přípravky EMA, aby nereagovala na naléhavé bezpečnostní problémy týkající se tří vakcín COVID-19, vakcína Pfizer, BioNTech, Moderna a Oxford AstraZeneca, nebo odvolat povolení k jejich použití. Dopis popisuje závažné potenciální důsledky používání těchto vakcín, varování před možnými autoimunitními reakcemi, poruchami krvácení, cévní mozkovou příhodou a vnitřním krvácením, včetně mozku, míchy a srdce. Autoři požadují důkazy, že každé hlášené zdravotní riziko v uvozovkách bylo vyloučeno při předklinických testech na zvířatech u všech třech vakcín před jejich schválením EMA pro použití u lidí. Pokud by všechny tyto důkazy nebyly k dispozici, píší autoři, požadujeme, aby bylo odebráno povolení k použití genových vakcín, pokud nebudou všechny výše uvedené problémy řádně vyřešeny prostřednictvím náležité péče ze strany EMA. Dopis je adresován generálnímu řediteli EMA a byl zaslán 1. března 2021. Kopie dopisu byly zaslány předsedovi Rady Evropy a předsedovi Evropské komise. Uvádí zejména:
V zásadě podporujeme využívání lékařských inovací. Existují však vážné obavy, mimo jiné kromě výše uvedených, že schválení vakcín COVID-19 agenturou EMA bylo předčasné a bezohledné a že podávání těchto vakcín představovalo a stále představuje experimentování s lidmi, což bylo a stále je porušením norimberského zákoníku. Skupina ve veřejném prohlášení uvedla: dříve než jsme doručili váš dopis, norská agentura pro léčivé přípravky varovala, že vakcíny COVID-19 mohou být příliš riskantní pro použití u starších lidí. Právě ta skupina, kterou mají tyto vakcíny chránit. Dodali bychom, že na základě mechanismu působení vakcín, které mohou stimulovat produkci spike proteinu, který má nepříznivé patofyziologické vlastnosti, mohou být zranitelní i lidé, kteří nejsou staří, ale nemocní. Nové údaje ukazují, že vedlejší účinky vakcíny jsou 3x častější u těch, kteří byli dříve infikováni, například koronavirem. Žádná z vakcín neprošla klinickým testováním déle než několik měsíců, což je jednoduše příliš krátké období pro stanovení bezpečnosti a účinnosti. Proto jako výchozí bod věříme, že je důležité vyjmenovat a vyhodnotit všechna úmrtí, ke kterým došlo do 28 dnů po očkování, a porovnat klinické obrazy s těmi, kteří nebyli očkováni. Obecněji, pokud jde o vývoj vakcín proti COVID-19, parlamentní shromáždění Rady Evropy ve svém usnesení 2361 ze dne 27. ledna 2021 uvedlo, že členské státy musí zajistit vysokou kvalitu všech vakcín COVID-19, které jsou spolehlivé a eticky testované. Úředníci EMA a další regulační orgány v zemích Evropské unie jsou povinni tato kritéria dodržovat. Měli by si být vědomi toho, že mohou porušovat rezoluci 2361 používáním lékařských produktů, které jsou stále ve studiu třetí fáze. Podle rezoluce 2361 musí členské státy rovněž informovat občany, že očkování není povinné, a zajistit, aby nikdo nebyl vystaven politickým, sociálním nebo jiným tlakům na očkování. Státy jsou dále povinny zajistit, aby nikdo nebyl diskriminován za to, že vakcínu nedostal, v uvozovkách. Dopis je protestem proti plánům vlády Spojeného království ohledně očkovacích pasů, již bylo shromážděno v petici 270 tisíc podpisů, což je více než dvojnásobek počtu podpisů požadovaných pro přijetí za účelem zvážení k diskuzi poslanců. Petice bude projednána v parlamentu Spojeného království dne 15. března 2021. Lékaři a vědci mohou podepsat otevřený dopis zasláním svého jména, kvalifikace, oblasti odbornosti a země praxe a vážení. Úmrtnost na vakcíny vyrobené pomocí technologie mRNA, jedná se o americký Pfizer a Moderna, je 10x vyšší než úmrtnost v důsledku jiných vakcín. Tolik celá zpráva a my se posuneme dále. V dalším článku se budeme opět věnovat vakcínám a stále zůstáváme na portálu Pokec24. Sputnik V se bude vyrábět v Itálii, Španělsku, Francii a Německu. Švédové budou očkováni ruskou vakcínou. Článek je z 15. března. Evropské továrny se připravují na výrobu ruské vakcíny proti koronaviru v naději, že urychlí její distribuci po celém kontinentu. Kiril Dmitrijev, šéf Ruského fondu přímých investic, který financoval spuštění Sputniku V, dnes oznámil, že dosáhl dohody o zahájení tohoto projektu s Itálií, Španělskem, Francií a Německem. Výrobní závody budou použity pro dodávky vakcíny Sputnik V v Evropě po obdržení souhlasu od Evropské agentury pro léčivé přípravky, uvedl Dmitrijev. Od samého počátku boje proti pandemii se Ruský fond přímých investic zavázal k aktivní interakci se všemi partnery, včetně evropských, a je otevřený těmto jednáním. RDIF již dosáhl dohody
se společnostmi výše uvedených zemí. Fond konstatuje, že dosažené dohody umožní zahájit aktivní dodávky přípravku Sputnik V na jednotný evropský trh po obdržení souhlasu Evropské agentury, tedy od EMA. Evropská unie má v úmyslu zahájit jednání o nákupu ruské vakcíny Sputnik V s cílem provést program očkování populace evropských zemí proti infekci koronaviru. Informovala o tom v pondělí agentura Reuters. Švédové budou očkováni ruskou vakcínou. Švédské orgány začnou nakupovat ruskou vakcínu proti koronaviru Sputnik V, která se již stala jednou z nejpopulárnějších na světě. Plány na dodávku vakcíny Sputnik V oznámil švédský koordinátor očkovací kampaně Richard Bergström v komentáři pro Aftonbladet. To jen naznačuje, že na lékařské úrovni je v Evropě poptávka po ruské vakcíně, ale politická rusofobie politické evropské elity stěžuje její nákupy. Bolehlav rusofobů, pokud Evropa skutečně začne kupovat Sputnik V, ruskou vakcínu vyrobenou Rusy a první vakcínu na světě, která je také nejúčinnější, automaticky se to stane symbolem vítězství ruské vědy, tedy farmakologie. Dospěli jsme do další části Bleskových zpráv. Podíváme se na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je z 15.3.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. AstraZeneca v souvislosti s pozastavením používání v mnoha zemích Evropské unie učinila prohlášení o bezpečnosti své vakcíny. Slíbila, že bude spolupracovat na každém vyšetřování. Ve Velké Británii bylo zahájeno vyšetřování proti manželce Bašára Asáda, která do svatby žila v Londýně a má britské i syrské občanství. Vyšetřovatelé ji viní z podpory terorismu. Byly vyjmenovány následky, které by měl odchod Ruska z Rady Evropy. Přestaly by platit dílčí dohody uzavírané během několika desetiletí, což by přineslo neuvěřitelný chaos, proto jsou výzvy k opuštění organizace neuvážené. Zelenský vyznamenal ukrajinské vojáky vyznamenáním za chrabrost. Ze 67 jich bylo 64 vyznamenáno posmrtně. Královská pomsta za obvinění z rasismu. Buckinghamský palác zahájil vyšetřování šikany personálu ze strany Meghan Merkel. Z Donbasu jsou odváženi těžce zranění ukrajinští vojáci. Ukrajinská armáda obdržela rozkaz o plné bojové připravenosti. Bitva o měsíc, jak supervelmoci chtějí kolonizovat oběžnici země a k čemu to vlastně potřebují. 9. března podepsali Rusko a Čína memorandum o spolupráci v oblasti vybudování mezinárodní vědecké lunární stanice. V Polsku odhalili podvod století. Jak Ukrajině prodávali v uvozovkách neruský plyn stále více Poláků, veřejně dává najevo své hluboké opovržení vůči Ukrajině. Potomci evropských kolonizátorů plánují pomoc běloruským zrádcům. Evropští v uvozovkách nositelé civilizace vědí, že nakonec ničeho nedosáhnou, ale nenechají si ujít sebemenší šanci, jak poškodit Bělorusko. Veterán německé rozvědky Rainer Rupp informoval o tom, proč Navalny je zrádce Ruska a loutka MI6. Nemá smysl považovat Navalného za nevinnou oběť nebo hrdinu demokracie. Ruský liberál hlásá nenávistnou ideologii rasovou nenávist. V roce 2010 dostal od amerických diplomatů v Moskvě v uvozovkách stipendium na studium na univerzitě v Yale, kde byli vycvičováni vůdci nejrůznějších majdanů a barevných revolucí. Po návratu do vlasti přestal Ljoša otravovat veřejnost rasistickými výroky a vrhl se na kritiku vlády. Není divu, že Amnesty International musela zrušit své rozhodnutí o uznání blogera za vězně svědomí. Čína změnila svůj postoj ke Krymu. Čína dlouho držela neutrální pozici ohledně Krymu, ale nyní si všechno rozmyslela a poslala delegaci na návštěvu poloostrova. Ke změně postoje určitě přispěl i skandál se znárodněním společnosti Motorsyč. Klimatolog předpověděl Rusku zmizení zimy.
pokud se naplní jeho proroctví, že do konce století stoupne průměrná teplota o 6 až 7 stupňů Celsia, čekají Rusko zimy bez sněhu. Čínské hlavní město se dusí v písečné bouři, pekingské úřady vyzvaly občany, aby neopouštěli své domovy. V Srbsku zemřel ruský hrdina Albert Andijev. Do Jugoslávie přijel v roce 1999 a bojoval v Kosovu, poté už zůstal v Srbsku. Vakcínu AstraZeneca odmítají další dvě země. Zatímco Sputnik V kráčí vítězně po světě, k 15. březnu pozastavilo vakcinaci preparátem AstraZeneca 16 zemí. Vandalové poškodili památník hrdinů Velké vlastenecké války v Přímoří. Portréty hrdinů Velké vlastenecké války byly přestříkány barvou. Šéf krymského parlamentu vyjmenoval osoby odpovědné za vodní blokádu poloostrova, prohlásil, že se obrátí na generální prokuraturu a bude požadovat zahájení trestního řízení pro pokus o genocidu. Ve Vladivostoku se srazilo taxi s obrněným transportérem. Vyšetřuje se, nakolik šlo o bezohlednou jízdu transportéru a nakolik o nedání přednosti v jízdě ze strany taxikáře. Spojené státy sužuje další sněhová bouře. Centrální část země bojuje s mohutnou sněhovou bouří, krupobytími a lijáky. Koronavirus v Rusku. Přes 4 miliony lidí se vyléčilo z koronaviru. 92,5 tisíce lidí v souvislosti s onemocněním zemřelo. Ve státní dumě zhodnotili návštěvu čínské delegace na Krymu, západní země a Ukrajina. Každodenně lidí kýble špíny na Čínu, jak jako na stát, tak i na příslušníky administrativy. To je pořád zapojování a odpojování, co se děje na běloruské jaderné elektrárně. Neustále zapínání a vypínání energetických bloků vyvolává otázky u běloruské veřejnosti. Vysvětlili na ministerstvu jako testování bezpečnostních prvků elektrárny. Časovaná bomba. V Číně našli novou líheň viru ve farmách kožešinových zvířat. Specialisté doporučují okamžitý zákaz a uzavření vyjmenovaných objektů. Evropská unie zahájí rozhovory o vakcíně Sputnik V, píše agentura Reuters. Pro zahájení procesu je potřeba žádosti 4 evropských zemí. Ukrajinské ministerstvo zdravotnictví nalezlo v zemi novou mutaci koronaviru. Informace byla již předána WHO. Putin a Lukašenko projednali kandidaturu na funkci tajemníka svazového státu. Proces sjednocení byl komplikován kvůli rozporům. Připraveni k útoku, stačí vydat rozkaz, říká zdroj na ukrajinském ministerstvu obrany. Generální štáb už dávno vypracoval několik plánů na obsazení Donbasu. Nyní mají na ministerstvu pocit, že je vhodná doba k útoku, ale z jedné věci mají strach, a to je reakce Ruska. V případě zásahu ruských vojsk bude útok zastaven a bude nutné stáhnout vojska, aby se neopakovaly v uvozovkách kotle. Považujeme to za hrozbu agresí. Ruské ministerstvo zahraničí komentovalo aktivizaci Ukrajiny ohledně Krymu. Blížící se 7. výročí spojení Krymu s Ruskem nedá ukrajinským politikům spát. Hlavní hygienik Ukrajiny onemocněl po očkování koronavirem. Sám o tom informoval na své oficiální stránce na sociální síti. V britské univerzitě se chystají stáhnout z oběhu slova jako otec, matka, muž či žena. Doporučení byla vypracována za účelem motivovat k širšímu používání v uvozovkách inkluzivnějšího jazyka. Elon Musk ve své společnosti přejmenoval názvy funkcí, včetně té své. Generální ředitel společnosti Tesla změnil název své funkce a odteď se mu bude říkat Techno King.
Navalny zveřejnil svou fotografii z vězení s oholenou hlavou. Vězení označuje za vlídný koncentrák, protože se k němu chovají zdvořile. V Itálii byla zabavena várka vakcíny AstraZeneca. Prokuratura severoitalského města Biella v Piemontu zabavila várku vakcíny proti koronavirové infekci. V Srbsku informovali, jak Rusko vyrazilo z rukou USA poslední trumf, fakt, že Rusko sjednává mnoho kontraktů v jiných měnách než v dolaru, nemůže nechat USA v klidu. Další úmrtí po vakcinaci preparátem AstraZeneca. V Norsku zemřel lékař, kterému se zhoršil zdravotní stav bezprostředně po aplikaci vakcíny. V Radě federace odpověděli na prohlášení státního tajemníka USA o zatýkání na fóru poslanců v Moskvě. Blinken hovořil o pochybných důvodech zatýkání v Moskvě. Po pokusu uspořádat akci s nežádoucími organizacemi bylo na zprávu ministerstva vnitra přivezeno kolem 200 osob. Blinkovi nesmírně vadí ruský zákon o nežádoucích organizacích. Ukrajinští okupanti utrpěli těžká zranění při pokusu poslat do vzduchu dron. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Doněcké republice. Další tři země Evropské unie pozastavily využívání vakcíny AstraZeneca. Očkování tímto preparátem zastavily čtyři největší země EU, Německo, Francie, Itálie a Španělsko. Jako poslední se připojili Kypr a Slovinsko. V Estonsku vysvětlili neochotu ruskojazyčného obyvatelstva nechat se očkovat. Čekají na možnost nechat se očkovat ruskou vakcínou Sputnik V. Vakcinace v Estonsku probíhá od 27. prosince. Nechceme, aby lidé panikařili. WHO učinila prohlášení o vakcíně AstraZeneca. Organizace tvrdí, že dosud nebylo zadokumentováno žádné úmrtí spojené bezprostředně s vakcínami proti COVID-19. Nikde ještě nebyla prokázána bezprostřední souvislost mezi aplikací vakcíny a následným úmrtím. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruska a Vesna, a my se posuneme dál a zaplaveme si na protiproudu. Na portálu Protiproud dne 15.3.2021 vyšel článek s názvem Hon na AfD. Fízlování opozice nyní v Německu legální. Jako za Hitlera. Vládnoucí moc ztrácí půdu pod nohama. Merklová o víkendu prošvihla dvoje volby. Režim se děsí těch podzimních. Podobnost s námi, v uvozovkách čistě náhodná, Petr Akopov přibližuje po i předvolební situaci v Německu, kde panikařící vládní elity nasadily na jedinou opoziční stranu agenty Orwellovského ministerstva pravdy a lásky, jako u nás Hamáček na Okamurovce. Jestliže vyzýváte k sankcím proti vlastní zemi, kolaborujete se zahraničními zpravodajskými službami, provokujete masové nepokoje a neskrýváte touhu zničit nejen vládu, ale celý politický systém ve vlastní zemi, pak jste demokrat a bojovník proti tyranii. Ale pokud máte v parlamentu největší opoziční frakci demokraticky zvolené strany a tvrdě kritizujete politiku vlády, pak jste extremista a hrozba pro demokracii. Oficiální německé hledisko je přesně takové. Hlavní je nic neměnit. V prvním případě se jedná o Navalného a Rusko a ve druhém o alternativu pro Německo a Německo jako takové. Podtitulek Podvratné živly. Tento týden byla největší německá opoziční strana zaregistrována kontrarozvědkou jako podezřelá z extremismu, a to na základě tisícistránkové vyšetřovací složky sestavené Federálním ministerstvem pro ochranu ústavy. Složka neobsahuje důkazy o přípravách nebo výzvách k teroristickým činům nebo o pokusech svrhnout ústavní pořádek v zemi. Ale jak píše Der Spiegel, zahrnuje pouze různé projevy a prohlášení funkcionářů AfD všech úrovní,
v závorce, včetně těch, kteří již byli ze strany vyloučeni. Sebrané experty speciálních služeb. Nejprve se pokusili v uvozovkách alternativu vytvořenou před 8 lety izolovat a demonizovat, potom ji rozdělit a nyní se podle všeho připravují tuto stranu jednoduše zakázat. Registrace a obvinění z extremismu je prvním krokem k takovému cíli. Pokud bude extremismus AFD prokázán soudně, potom tuto parlamentní stranu exekutivně zruší. Mezitím za ní budou oficiálně slídit. Přestože až dosud byla pod hustou a nenávistnou palbou tisku i pod drobnohledem speciálních služeb. Nyní to ovšem budou dělat oficiálně. Zatím to bylo možné pouze v těch spolkových zemích, kde již byla tak jako tak na indexu. Organizovat dohled, odposlouchávat telefony, číst korespondenci, nasazovat agenty, informátory, verbovat donašeče a to vše ve vztahu k parlamentní straně, která tvoří největší opoziční frakci. Sice slibují, že poslanci různých úrovní a AFD má frakce ve všech 16 zemských parlamentech, nebudou těmito opatřeními zasaženi, ale jak budou speciální služby vést hranici mezi stranickými strukturami a poslanci? Problémy nastanou i mezi řadovými členy strany. Různé odbory státních zaměstnanců mohou prohlásit členství ve straně AFD za neslučitelné se službou státu, jak to nakonec již udělala policie. Podtitulek: Vlastenectví je extremismus. Čeho se německá vláda tak bojí? Mohou snad alternativci skutečně destabilizovat politický systém Německa nebo vyvolat růst napětí a nenávisti v německé společnosti? Podle průzkumu veřejného mínění 29% příznivců AFD vyznává v uvozovkách tvrdé pravicově extremistické názory a více než 20% je pouze v uvozovkách skrývá. Takové jsou formulace sociologů. Němečtí sociologové vyhodnocují extremismus podle několika parametrů. Podpora pravicové diktatury, bagatelizace zločinů národního socialismu, antisemitismus, šovinismus, xenofobie a sociální darwinismus. To všechno může znít zlověstně, pokud nevíte, že šovinismus a xenofobie zahrnují také nespokojenost s aktivním přijímáním migrantů, hrdost na německé dějiny mimo Hitlerovu dobu a nedostatek tolerance k hodnotám LGBT a ovšem také euroskepticismus neboli nespokojenost Evropskou unii jako takovou a vyjádření ve smyslu zůstaňme věrni duchem našemu Německu. V skutku odporný extremismus, tedy podle současných měřítek. AFD je opravdu pravicová strana. Ale problém, nikoli její, ale německé vlády, spočívá v tom, že v Německu nezbyly žádné jiné pravicové strany. Proto je v AFD spousta pravičáků od naprosto umírněných po velmi radikální. Podtitulek: Diskriminovaná pravice. Během poválečných let bylo nevyřčeným pravidlem německé politiky, že v ní nesmí být nikdo napravo od CDU-CSU, ale když se křesťanští demokraté, zejména za Merkelové, začali stále více posouvat nikoli do středu, ale směrem k levičácké globalistické agendě, potom kam se asi měli vrtnout pravicově smýšlející lidé, vlastenci, tradicionalisté, křesťané? Dát se k marginalizovaným, radikálním a zakázaným stranám, včetně seminacistických? Proč, když nezdílejí jejich názory a metody? Proto v roce 2013 rozčarovaní příznivci křesťanských demokratů a nespokojení Němci vytvořili alternativu pro Německo s cílem dát zemi jinou politiku, jinou vládu, jiný směr. Jejich postoj k Evropské unii, k migraci, k historii, k vlastenectví, k hodnotám, dokonce i k Rusku, sdílí velmi mnoho Němců a čím dál, tím víc. V roce 2017 vstoupila AFD
do Bundestagu se 12% hlasů a v následujících letech se její preference zvýšily na téměř 20%, což z ní učinilo druhou nejpopulárnější stranu v Německu a na východě země dokonce zaujala první místo. Později na pozadí pandemie začala popularita AfD klesat, přesněji řečeno popularita Merkelové se zvýšila, ale nyní se v Německu vše znovu mění. Před námi jsou volby a útok na AfD je načasován tak, aby se s nimi kryl. Tento víkend proběhly parlamentní volby do dvou spolkových států, v nichž Merkelová utrpěla debakl. Volby do spolkového sněmu se budou konat v září. Vymění se nejen kancléřka, nástupce Merkelové bude muset sestavit novou koalici. A do cesty se jim postaví v uvozovkách alternativa. Pro německou elitu by bylo žádoucí, kdyby vůbec žádná nebyla. Není náhodou, že sociální demokraté i CSU dohled na AfD oficiálně uvítali. Po titulek šlápnutí vedle. Zakázat AfD do zářijových voleb je ovšem nereálné. I kdyby takové soudní rozhodnutí padlo, bylo by okamžitě zpochybněno odvoláním. Úřady se proto rozhodly AfD alespoň postrašit a vyděsit její potenciální příznivce. Tak se podívejte, po jak šikmé ploše se pohybujete. Jenomže AfD není příčinou krize německého politického systému, ale jejím důsledkem. Tlak na ni proto nemůže současné vládě přinést žádná pozitiva. Pro následování strany pro zcela smyšlená obvinění způsobí pouze zvýšení její popularity a vysoký volební zisk v zářijových volbách, zejména na pozadí stále méně respektované karantény a nadcházejícího odchodu Merkelové. Zákaz AfD by se stal důkazem paniky vládnoucí německé elity a jejího naprostého odtržení od reality. Konec konců je povážlivé nazvat extremisty lidi, kteří udělali vše proto, aby zůstali v pravicové části německé politiky s jejím rigidním a úzkým ideologickým rámcem. Rozhodně tím nezachrání německý politický systém ani nezastaví jeho degradaci, to se rozhodně nepodaří. Za to však prohloubí rozpory a rozkol uvnitř německé společnosti, včetně neshod mezi německým východem a západem. Hlavní problém německé elity neurčuje fakt, že nemá alternativu v podobě nástupce Angely Merkelové, ale že nemá alternativu k alternativě pro Německo. A především skutečnost, že v uvozovkách alternativa představuje kontraelitu vytvořenou samotnými Němci zdola se všemi jejími klady i zápory, avšak nezávislou, nacionální a samostatně uvažující. A právě tato národně orientovaná svébytnost je tak obtížně uchopitelná pro současnou německou elitu, která je stále držena v zajetí minulosti, tedy v závislosti, většinou již pouze mentální, na anglosaských vítězích a manipulátorech. Tolik celý článek, vážení milí posluchači. A zároveň i konec bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a těšíme se brzy naslyšenou.